Ahoj, zdravím vás všechny u dnešního výkladu. Pojďme se společně podívat na to, co nás čeká do konce roku podle jednotlivých znamení. První máme kozorohy. Do konce roku se napraví něco, co vás dlouho tížilo. Tak vodnáři, přichází k vám nečekané požehnání a podpora z hůry. Dál se podíváme na rybičky. Čeká vás odměna nebo dar, který už jste téměř vzdali. Berani, budete stát před důležitou volbou, která určí váš další směr. Víci, úspěch přijde tehdy, když půjdete krok za krokem. Pro blížence se něco uzavírá, protože vás to mělo jen odvádět z cesty. Ráčci, čeká vás odvaha vykročit z komfortní zóny. Pro lvy, opakující se situace se uzavře a pustí vás dál. Pana, klíčem je přítomný okamžik, minulost nechte být. Pro váhy, vaše představa a přání se začínají zhmotňovat a pro štíry, připravujte se na nový začátek, který už klepe na dveře. A pro střelce, vyšší síla vás povede přesně tam, kam potřebujete jít.